hledá pokoj a hledá pokoj. Otravu, že jo? Částečně. Ale dá se to vydržet. Tak co se děje? Pořád myslím na to, jestli jsem... K tomu nenatrhla triko. Tak už si z toho nic nedělejte. Svoje průšvy jsme si prodělali já, prodělal si Jedrnek. Třeba je ta řada na vás. Nešel byste se na dvě deci? Nešel, zítra mám zápas a v mém věku si takovýhle srandičky nemohu už dovolit. Taky jsem si všimla, že mezi těma klukama už působíte trošku chatrně. Alespoň něčím jsem vás potěšil. Zvláštní skupina. A heleďme se, pan Janáček a pan Mana už doma? Všechno uteče, pane major. Jenom vztekle. Jaký pak jste? Vy vexlujete, prodáváte falešní dolary a já vás zase za to strkám do basy. Tak proč se rozčilujete? To je pro vás, pane major. No tak to bude drahý pivo. Dvakrát pošta. Nemáme vztek, pane major, ani tak na vás, jako spíš na toho Sičáka, co nám tenkrát ty dolary prodal. Král Vexláků. A jestli je to? No, tak na vaše zdraví, pánu. Na zdraví. Pak my jsme nějaký odborníci, aby jsme poznali, jestli ty dolary byly pravý nebo falešný. Ale teď bubláte vzteky, ale ani u nás, ani u soudu jste nepřiznali, od koho jste ty falešní 50 dolarovky koupili. A druhá věc, stejnej svět. Dobře víte, kdo nám je asi prodal. Jo, pánové, vědět, anebo mít na hejskýho dvě protokolární výpovědi, to je moc velký. Tak ahoj. Dneskáno, pane major. Stejně je blbé. Zaplatím. Hele, hele. Mikuláš z Bartolomějský. A bez čertu. Uctivý dobrý den, pane majore. Víte, kdy bude dobrý? Jistě, až mi prokážete, že prodávám levý paky. Správně, pane Hejčky, správně, moc správně. Thank you.
Má smůlu, že odjel. Mohli jsme mu rozbít držku. Co tím získáš? Aspoň by se mi ulevilo. Já mám jiný nápad, jak se nám uleví. Ještě něco získáme. Co získáme? Tady ti to akorát před hotelem, ty vole, budu povídat. No. Samozřejmě, že můžu sehnat lecos, ale musíš se vyžvejknout. Levoniček, já bych potřeboval pistoli. Jo, pistoli. No, tohle ovšem není moje parketa, chlapče. Ale já nemyslím na vyrábění mrtvolek, já jsem myslel jako jenom na postrašení. Jo, ona ta pistole nemusí fungovat. No, fungovat nemusí, ale nesmí to být na ní vidět, víte. Jestli dávám Romaně kopačky, tak to není proto, že si to přeješ ty, ale proto, že mě ta její blbost už unavuje. Příští týden přijede z Michova Heinz Weiner, tak se domluv s tou novou holkou z Jalty, aby jela na chatu s náma. Hele, když už si Romano pustil k vodě, tak jí přihraje aspoň tenhle kšeft. Bude to slušný balík, ne? Jo, a zlatý prstínek k tomu. Heinz je v tomhle směru pošuk a romantik. Já když s někým končím, tak je to jednou provždy. To si dobře zapamatuj, děvče. Volal vás ten váš známý z divadla. Ztratila jsem pistole. Teda nějaká rekvizita, co jenom vypadá jako pistole. No, tak potom skočte a podívejte se na to. No to nemyslíte vážně. Přece se nebudeme zabývat takovýma banalitama. No jenom to nepodceňujte. To byste koukala, kolik loupežných přepadení bylo spácháno rekvizitama, co jako pistole jenom vypadaly. Samozřejmě. A hlavně za 30letý války, kdy se těma bambitkama mrdlili po hlavě. Soud si chtěl přesvědčit, jak bude intelektuál a k tomu profesionál ve svém oboru reagovat na problémy, které každodenně s rozšatností řeší. A došel k závěru, že manželé Havranovi se vlastně... Tady ležela. Jenom tedy, pokud, abyste mi správně rozuměla. Aby si nemuseli přiznat barvu. Aby si nemuseli říct, my si lžeme. Pojďme najít, proč si lžeme. Pojďme najít pravdu. Panu režisérovi pořád vadilo, že s tou pistolí nezacházím jako dost profesionální zabiják. Trval na tom, že na všech zkouškách musím pracovat s rekvizitou. V pauze jsem jí odložil na klavír. Byly vlastně dva rozvodoví právníci. Odskočil jsem si. A když jsem se vrátil, byla pryč. Teda, jestli tahle holka najde ten kus zbytečného železa, tak se nechám ostříhat na pankáče. Vy jste velký romantik, pane Hejsky. Nechte si ty řečičky. Mě říkají zlatník, protože tomu tak trošku rozumím. Já vám říkám, že ten náhrdelník pod 100 tisíc nedostane. Vy přece velice dobře víte, že nepotřebuju jenom ten jediný náhrdelník. Ano, ale od té dámy chcete koupit jenom ten platinový náhrdelník. Dáte jí 120? Podívejte se, ten turista sem vozí falešné doláry. A odváží si odtud pravé krásné české šperky. Kdybych byl vlastenec, tak ho nakopu do zadku a prodám mu nejvejš jablneckou bižuterie, což není k zahození. Ale i když nejsem vlastenec, nemohu jaksi přehlédnout, že on za ten náhrdelník dostane v Mnichově minimálně 50 tisíc mark. Jako takový zkušený směnárník uznáte, že vyměnit 120 tisíc korun za 50 tisíc marek. Margo, to už je tedy světový vexl. Máte pravdu. Dobře, dám 120. Takže jsme se domluvili na 150. A počkejte, to snad... 120 dostane ta dáma. Zbytek je s dovolením moje provize, pan Hejský. Snad by stačilo obvyklých 10, ne? Samozřejmě. Těch dalších 20 je za ten vlastenecký rozbor, který jsem vám tady udělal. Takže to dopoledne mohlo být v divadle celkem na 20 lidí. A žádný z nich u nás nemá sebe menší čmouhu.
Šmouha? Co to je? No, pokračujte. Vlastně není co. Dal už si nevím rady. Tak váš kolega Kotek vám rád pomůže. Aspoň mu přitom vysvětlíte, co je to čmouha. Kotek, prosím. Nazdár! Člověče, chlape, máte vy vůbec nějakou stavovskou hrdost? Myslíte, že se to dneska ještě vůbec vyskytuje? No, vy byste se divil. Vám ta moje úkní paná sestřička neřekla, co všechno musela v tom divadle vyslechnout. Vidím, že máte o chodu naší detektivní kanceláře docela slušný přehled. Nesnažte se vtipkovat a pokuste se tu divadelní bambitku hodně rychle najít, jo? Tak čau. Operativní porady se sestrou Agátou máte večer, anebo vždycky ráno? Dal jsem za ní 5 kilo a večeři. No. Takže z mojí provizí to bude 700. No tak nedostal žádných 5 kilo, žádnou večeři. Stalo vás to akorát pár minut strachu. Hele, zajímá tě jasnovidectví nebo pistole? No ne, no tak těch 700 samozřejmě dostanete. No proto. Pozor. Nedotýkat se. Mečte rukavice. Už je to hodně dlouho, kamaráde, co jsem jednomu Vágusovi sehnal taky takovouhle pistolku. Jenomže on s ní majznul po palici nějakýho dětka a nechal jí tam ležet. A fízlové tam na ní našli jenom moje otisky prstů. Já jsem měl tenkrát úžasný štěstí, protože jsem v té době kroutil dvojku za nějaký menší malér. Protože určitě by mi běhali to přepadení přišli. Hele. No jo. No a teď od té doby je ze mě myslitel. Vy jste si jistá, že během dopoledne nikdo cizí do divadla nepřišel? No nikdo. Nikdo, pane nadporučíku. Tak vidíte. A jste si stejně jistá, že během dopoledne nikdo cizí z divadla neodešel? Jak to myslíte? Přesně tak, jak se ptám. No to odešel ten elektrikář. Jaký elektrikář? No elektrikář. Měl na sobě montérky, přes rameno měl tu brašnu na nářadí a když šel okolo, tak povídá, tak jsem vám ten verkl spravil a kdyby něco, tak ať mě zavolají. Kdy do divadla přišel? Jo. To je právě to. Já nevím. Byl už tady někdy předtím? Ani se nepamatuju. Asi ne. Teda takovej podraz bych od tebe nečekala. To si vymyslel hejsky, já ho k ničemu nenavádím. Tak to vykládej holubom a ne mě. A tomu ješitnímu vexlákovi věřit, ať si trhne levou zadní. Přibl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 
žádného cizího elektrikáře neobjednávala. A že ten Bergl ten den nikdo nespravoval. Náš ředitel mi vynadala žamba povídat. Ale já opravdu nevím, jak mi tam ten chlap mohl vlíst. To jsem se snad musela zrovna otočit zády, nebo já nevím. Podívejte se na tyhle fotky. Možná ho poznáte. Tepak, tenhle ne. Tenhle taky. To spíš tenhle. Ten spíš. To už taky ne. No. Ale tenhle, ten je na něj. A tenhle taky. Ačkoliv. Pane poručíku, to je těžký. V mým věku už mi všichni chlapi připadají stejný, jeden jako druhý. To je Denis. My jsme se viděli v Jaltě, ne? Tak hele, příští týden přijede můj dobrý kamarád z Míchova.
všichni pojedeme ke mně na chvíli. Je to asi 50 kilometrů od Prahy. Ne jak dlouho? A co to hodí dívence, která kromě jinýho mluví taky perfektně německy? Byla to asi náhoda, že dala stranou fotky právě Vanička a Frantála. Každý z nich to mohl udělat. Major Drnek? Přijde asi za hodinu. No jo. Co pak to tady máme? Děláme tu ukradenou pistoli. Jakou ukradenou pistoli? To je taková neškodná divadelní rekvizita. Cože? Neškodná divadelní rekvizita? A tím se opravdu zabýváte v pracovní době? Tak oni se zabývají neškodnou divadelní rekvizitou. Já jsem myslel, že se u nás zaučujete na kriminalistku. A ne na divadelní rekvizitářku. S tou kabelou přes rameno vám ukradla dvě velký kafe, majetky kabele. Chtěla jste, že jsem měl do kanceláře se s váma měla chodit člověk? Dobře. V tom případě zavoláme bezpečnost. Hejský je jeden z největších vecláků v Praze. A kromě toho je jedním z hlavních obstarávatelů válečných dolarů. Ale major Drnek se klidně piplá s divadelní rekvizitou, že? Přece ty falešný dolary musel dostávat od nějakého cizince. Od rána do večera vysedává po interhotelech a povídá si s každým cizincem, který se posadí v hale. Doufám, že mi nechceš tvrdit, že takovej vexlák je pro tebe nepolapitelný. Co to je za vylízanou makovici? Ona je v podmínce a ukradne v samoobsluze kafe. Kdyby udělala klenotnictví, no prosím, ale kafe za pár korun? A to pokud vím, kafe vůbec nepije. Takhle vadnýho živočicha jsem snad v životě ještě neviděl. Seže někoho jinýho. Ale musí to být blondýna, turista. Jiný šlapky nesnáší. Vám asi jméno Vaníček nic neříká, když jste bartolomějský nová, co? Nová nebo stará, číst umím, milej pane Vaníčku. Kartu máte jako recidivista hezky popsanou. No právě. Ale je tam taky záznam o tom, že já jsem měl někdy v životě co dělat se zbraněma. Není. Tak proč já bych v nějakým divadle krat pistoli? A co když vám řeknu, že vás v tom divadle viděli? Jo, tak budu moc vědavý na to, kdo mě tam mohl vidět, když já jsem v divadle ještě v životě nebyl. Viděl vás Vrátný. Ale dejte prosím vás spokoj, jaký Vrátný, když tam jsou jenom dvě žence. To si ho při sobotě podáme. No, jenom jestli přijede.
Jezdí na chatu každý pátek, proč už nepřijel tentokrát? V tom divadle jste nebyl. A přitom víte, že tam není vrátný, ale dvě ženské. Ano, tak dneska jsou ženský všude, tak mě napadlo, že v tom divadle to bude stejný. Komu jste tu pistoli prodal? O žádný pistoli nevím. Buďte tak laskav, postavte se. Prosím. Znáte ho? Nemá ty montérky a tu brašnu. To si ho v těch montérkách nedokážete představit. No to nedokážu. A co obličej? Ten má svůj. Připomíná vám něco? No jo, to je těžký. To bez těch montérek a bez té brašny, to já nevím. Tak připomíná vám to elektrikáře nebo nepřipomíná? No to nepřipomíná. Tak vám děkujeme. To je pro vás. Rozdělíte všechny ty cizince do skupin. Ale já přece dělám na ty ukradené pistoli. Dělala, milá kolegyně, dělala. Teď máme všichni jediný úkol, chytit Hejskýho za ruku právě v okamžiku, když bude od nějakého cizince přebírat falešní dolary. Ale já ne. Ale já ne. Nenechte bublat vášně, na Drnka to stejně neplatí. Uděláme na toho Vaníčka spolu poslední pokus. Máme pro vás návrh, pane Vaníčku. Předem všechno splněno. Zítra mi do kanceláře přinesete tu ukradenou pistoli z divadla. Ale já přece... Jestliže mi ji nepřinesete, naděláme vám spoustu nepříjemností. Když ano, sepíšeme spolu protokol, že jste ji našel na ulici. Výdaje platíme hotově. Čistá ruka. To, co jste právě udělal, to asi není podle předpisu, že? Však to taky nikdy neskoušejte. Thank you.
nás někdo předběh. Ty nemůžeš, víš co? Balíme. Co je? Co teď? Počkej, ještě tady to hlačky, já to zavřu. Štěstí, nebo se prosílíme! Co jsi jen zahodnul? Tady zamkneš a přivezeš mi do bytu toho tvýho doktora. A ty budeš držet v zobách, rozumíš? Vy víte, že vexláky ráda nemám. A zejména se to týká Hejskýho. Abych vám to řekla, ne? Ale já vážně nic konkrétního o něm nevím. A vůbec si myslím, že každý svůj případ nemusíte zkoušet nejdřív u mě. Pane vrchní. Koukám, že jste přesně tam, kam jsem vás poslal. Sepisujete mi ve státní bance všechny falešní 50-dolarovky. Teda ten vás jel, co? To je houby proti tomu, co udělá s váma, až mu řeknu, že tu ukradenou pistoli pořád ještě někde schováváte. Já ho moc dobře znám. Bude mi dělat kolotoč a nakonec mi na něco útočí. Já nechápu, proč se na ten krám, který vůbec nestřílí, tak posadíš. No, co já vím, ale tu pistoli mi musíš vrátit zpátky. Ale vždyť se mám jí zaplatit. Prachy dostaneš zpátky. Já bych je našel. V těch místech to musí být. Kdybyste mi hubu rozbil, tak já fakt už to místo nenajdu. Nepovídejte mi takový nesmysly, pane Vaníčku. Mí čestný slovo, já teď doopravdy nevím, kde ta pistole je. Ještě si o tom promluvíme. Ale proč bychom mluvili? Už jsem řekla, nashledanou. Kdo to byl? Jeden známej. Tady máte pár cizinců. Zjistěte mi, jestli jejich pobyt časově souvisí s výskytem falešných dolarů. A toho Vaníčka už neděste. Je to přece jenom starší člověk, mohl by se vám z ničeho nic taky přiznat k úplně něčemu jinému.
zmizel. Tak co, jak mu je? Už je to lepší, ale zuří. To víš, o všecko ho obrali. Tebe snad ne? A. Nebo si myslíš, že to byla tvoje práce? Asi jo. Měl bych trochu mařen, jestli máte zájem. Ty mě budeš prodávat mařeny? Hele, odprejskni a snaž se jít rovně. A udělat to museli gauneři, kteří mě dobře znají, proto taky není vyloučeno, že znají i vás. A až budou chtít ty šperky prodat, přijdou s tím za vámi. Nechcete, doufám, abych volal SNB. Poslyšte, já nemám na srandičky na. Vy myslíte, že já ano? Mě budete předpisovat, od koho smím kupovat a od koho ne? Vždyť se vám přece... Vy už jste toho napovídal, pane Hejský. Co je mě do toho, že vás někdo obral? Dobře. Kolik za jméno člověka, který vám přinese ty šperky nabídnout? No vidíte, to už je úplně jiný rozhovor. Takže kopačky nedal on mě, ale já jemu, víš? Byl už tak zamotaný do těch svých valutových křiftů, že jsem od něj radši vzala dráhu. Je, hele, Šárka, jde. Tak na to mám akorát tak náladu. Čau, holky. Čau. Ahoj, jak žiješ? No, je to víš, holka, je to blbinec. Díky. Byl to hájc? Jasně. A co ty? A jak to byl teďko dlouho? Nevím, asi týden. Že se ani neukázal. Byl celý týden u Hejskýho na chatě? Jo, ti nevím. Ale tebe jsem viděla nedávno s nějakým docela hezkým klukem. To víš? Od té doby, co nejsem Hejskýho harému. Jenom se divím, že tebe ten blbeček na starý kolena ještě baví. Co by to má? Nějaká vadna. Ani tě nezaplatila. Samozřejmě by mě to nepoložilo, ale tady jde o zásadu. Já jsem na Hájnce boudu neudělal, tak nevím, proč bych mu měl nějakou škodu hradit. Dostal ode mě na hotel, na letenku a 500 mařen do kapsy na cestu. Zuřil? Spíš vyhrožoval, aby mě vyděsil. Poslyš, co to je za kluka, co sedí s Romanou? Nevím. Proč? Včera mi tu nabízel nějaký mařeny a doláče. On to věděl. Jo. Pane Vrchní, co to je za hošíka, co sedí s Romanou? Bohužel nemůžu sloužit. Toho pána neznám. Slečno, a potřeboval bych tak $50. Nemůžete mi poradit? Jo, to vám zařídím. Pojďte tamhle do průchodu. Ta ženská od tejka si zmizela, či co? Už na ní hodu dobu čekám. Tenhle pán mi dal tu falešnou $50, pane Pančíku. Kriminální služba. Pán krát. Pane Mano, uvědomte si, že Hejský je hlavním dodavatelem falešných dolarů. Když nám potvrdíte, že jste tenkrát ty falešní dolary koupil od něho, tak neprásknete žádného krále, ale obyčejného hajzlíka, který klidně bude přivádět další lidi do maléru. Jako třeba mě a Janáčka. Ano, jako třeba vás a Janáčka. Bylo to kvůli ty pistoli? To už je dávno pase. Vaníček nás jenom děsil. Pořád mají na tapetě toho Hejskýho. Měl jsi ho prásknout, Cíčák. Co myslíš, že jsem asi tak udělal? Tak jsi měla pravdu.
toho strejdu lízla kriminálka. Byly to originál Lenbaky. Takže je to přitlej. Balík doláčů, co u sebe měl ten skopčák, můžem klidně zahodit. Ještě, že jsme to nejdřív vyzkoušeli. No, kdybych vám neporadila, tak jste si teď povídali někde v Bartolomějský. Snad vím, co sem turista vozí, ne? Jo, jak se Hejskej tvářil, když mu nabízel ty dolary? Myslíš, že mohl tušit, že jsou to ty jeho ukradený? Blbost. Tvářil se jako mistr světa, ale určitě nic netušil. Spíš mě považoval za začátečnickýho blbečka. Vykašlete se na to. Prodáme ty mařeny, ne? Ne. Nejdřív prodáme ty šperky. Samozřejmě nepředpokládám, že u Hejskýho najdeme falešné bankovky nebo záplavu valut. Na to on je příliš chytrej. A všechny vždycky rozprodá překupníkům ještě týžden, kdy je dostane ze zahraničí. My tentokrát budeme hledat jména cizinců, nebo aspoň nějaký signál, který by nás přivedl k nějakému cizinci z tohohle seznamu. Tak kolik mi za ně dáte? Helince, zlatíčko, drahokáme, nespěchejte na mě. Ještě jsem neřekl, že to vůbec koupím. Nehrajte to na mě, jo? Moc dobře vím, že to obratem ruky prodáte. Třeba Hejským. Vy víte svý, já vím svý. Já vám za to dám 25 000. Jste cvok? Jsem si ověřila, že to má cenu nejmín 300 papírů. To je možné, ale nesmělo by to být kradené. Tady jsou. Pan Hejský, zlatník. Tak ty vaše šperky jsou zase na světě. Prodala mi je právě Romana. Můžete je mít za stejných podmínek. Plus těch 10 000 korun za informaci. Ale dobrý den. Dobrý den. Ovšem bez povolení k domovní prohlídce vás do bytu nepustím, pane majore. V pořádku. To už je tento rok pokolikáte? Tak si představ, že mi Cliftoni zase čistili kvartýr i chatu. Našli něco? To bych tady přece nebyl. Ale teď se podrž. Volal mi předtím zlatník, že ty šperky, co mi ukradly na chatě, přišla nabídnout Romana. Ne. Mm-hmm. A to ji necháš jen tak klidně běhat? Neboj se. Už se na tom pracuje. Klinická. Kriminálka, u telefonu kapitána Nováček. Slečno, potřebuju s váma naléhavě mluvit. Můžete k nám i hned přijet? Teď hned? Můžeme to taky udělat jinak. Mám nedaleko vašeho bytu jakousi práci, takže se můžu u vás tak nejdéle za půl hodiny stavit. Rozumíte mi? Jo. Jo, budu doma. Zkuste to ještě jednou. Ten neznámý elektrikář, byl to tenhle chlápek. Jo. Jo, to je on. Teď to vím určitě. No vidíte, já to věděla. Děkuju. Tak co, jak jsem na tom? Už si můžete šetřit na holiče. Kapitán Nováček z kriminálky, volal jsem vám z kanceláře. Ano, já vím. Pojďte dál. Děkuju. Jistě znáte pana Válka, který si taky říká zlatník. No. Dneska jsme ho zadrželi,
pro rozšiřování padělaných bankovek. Při výslechu doznal, že i vám zaplatil za šperky falešnými penězi. To není možný. Ukažte mi ty peníze, já vám hned řeknu, jestli to je možný nebo není. Jo. No, samozřejmě vám zaplatil v tisícovkách. Jsou všechny? Ne, jednu jsem rozměnila. No, ovšem. Co? Tady chybí vlnovky. To je falešná. Tahle to taky. No, falešní jsou všechny. Nebudeme zbytečně ztrácet čas. Kolik jich je? No, 24. 24. Nováček. Tak, peníze mám samozřejmě, musím zabavit. Tady máte potvrzení. No co? No počkejte, jak k tomu přijdu? 24 tisíc, to jsou pro mě velký prachy. To je váš problém. Náhradu škody můžete uplatňovat soudní cestou. Soudní a z čeho mi to ten Válek zaplatí, když je v base? Nejdéle do 10 dnů, nemačkejte to. Sestavíte u mě Bartolomějský kapitánováček číslo dveří 98. Docela bezpečně, že tu pistoli v divadle ukradl Vaníček. Výborně. No jo, ale kdybych na ně něco vymyslela, abych ho doopravdy vyděsila, jenže... Zkuste to třeba takhle. Ano. No jo, ale to by on potom... Ohněm, Vaníčku. Včera byla spáchaná vražda a pachatel použil pistoli ráže 9. No a protože ta pistole, kterou jste ukradl v divadle, byla 9, tak... Ale to je přece nesmysl! No i kdybych tu pistoli ukradl, tak přece se z ní nedalo střílet. Ten chybějící úderník se dal docela klidně nahradit a pak z toho byla fungující zbraň. Tohle myslíte vážně? Jestli jste byl zvyklý na srandičky od mých kolegů, u mě si to rychle odvykněte. No, zbalte se a jdeme. A co bych řekl, kdo tu pistoli měl? Teda, že se nestydíš takhle hubená chodit do hospody a tlačit se na pořádný lidi. Kdybych kejchla, tak ti přerazím nejmín žebra pod les a nebo travu. Tak co, kam? Jsi zaplachtila cvalíku, co? Paní doktorko, to je pro vás. Vás právě hledám. Jo. Tuže by Vaníček řekl. Aby se zachránil.
Takže on se přiznal, že ji ukradl a pak mi ji prodal. Nepřiznal se, že ji ukradl, ale že ji našel na ulici, a to je rozdíl. Tak teď jsem tam zůstal vlastně já sám. To jste odhadnul naprosto přesně. Tak to je dobrý. Jenomže já jsem měla kliku, že ten kapitán neskoumal, kde jsem vlastně ty šperky vzala, víš? Prosím tě, kou kliku, když jsme přišli o 24 klacku. Že je zlatník prohazovák, to se o něm ví, ale že by se dal na kšefty s falešnýma penězma, to bych nikdy neřekl. Co si dáme? Matko, dobrý den, prosím. Já Martiny Bianco. Marta, jednu visku. Teda mi to připadá jako blbej. Pokradneš dolary, jsou falešní. Prodáš kradený šperky a dostaneš za ně falešný prach. Máte pro mě snad nějakou nabídku? Že byste mi zase zaplatil falešnýma tisícovkama? Jinak jste zdravá. A jak to, že vás vůbec pustili? Pane Cyrile, prosím vás, dejte mi jednu kávu a veliký kus ledu tady slečně na hlavu, aby se vzpamatovala. Já to místo fakt nenajdu. Já vás nechci strašit, ale... Prosím vás, věřte mě, že kdybych mohl, tak vám tu připitomělou pistoli přinesu třeba v zubek, abych už měl konečně pokoj. Tak si se ještě honem rychle vzpomenout. Co jste tady s tou pistolí vlastně dělal? No, šel jsem se normálně projít. Kam? Jsem do lesa. A proč právě jsem s pistolí? Tak mi to napadlo. Já vám řeknu, co vás napadlo. Vy jste tu pistoli opravil a tady jste ji chtěl vyzkoušet, tak je to. Ale blbost. To jsem zvědavá, jak tuhle blbost budete vysvětlovat prokurátorovi. Vy jste byla schopná mě do té vraždy namočit čumák. Tak pojďte, začneme u chaty Hejskýho. My jsme ho chtěli jenom postrašit, my jsme tím nic špatného nemysleli. Jenže on musel doopravdy někdo přepadnout, protože tam ležel s nějakým chlapem svázaný. A co vám řekl, když jste ho rozvázal? Ale my jsme ho nerozvázali, my jsme odsud vzali radši dráhu. Proč? No proč? Protože ten druhý chlápek tam ležel v kaluži krve, tak jsme si do téhle historie nechtěli montovat. A tohle vám mám věřit. Prosím vás, tak si zeptejte Šárky Hanákový. Ta sem za Hejským přijela autem. Takže to všecko byl podraz a kapitán Nováček podvodník? Když uvážíte, jak jste se k těm šperkům dostala vy, tak bych o těch podrazech tak moc nemluvil. Vy víte, kdo to udělal? Všechno vědí jenom hlupáci, drahá Romano. Já bych vám snad mohl nejvíc říci, kdo věděl, že jste mě ty šperky prodala? Kdo? Hejský měl u sebe šperky. Ten turista určitě falešné dolary. Ale nepochybně kromě toho také ještě nějaké pravé marky. Že ano. Když vy mi polovinu těch marek dáte, jsem já ochoten vám říct si to jméno. To je fair business, ne? To víš, že jsem se musel o těch 24 talířů s vezírem rozdělit. Ale jsem rád, že jsem to Romaně zavařil. No nic, musím letět. Odpoledne přiletí Heinz. Co se pojedete na chatu? Na chatu ne. Kam? Bude to snad tajný. Víš, že jo? I pro mě? Jo, i pro tebe. Kam zmizel ten tvůj lotr? Hele, nebo teda. Tak mu vyřiď, že mu bráchové naklepou tu jeho přiblblou hlavu do hranata. Co jste řekla? Ale dámy, dámy, nejsme přece u kolotoče. Ale vy se starejte o svý šlapky a nás nechte na pokoji, jo? Ten podraz si teda slušně odskáčete, to si piš. To vám neodpustím. Podraz, jo. O tebe to sedí. Moji bráchové s váma zatočí, že se budete dělit. Tví bráchové mi můžou, víš co? Hledám Šárku Hanákovou. Já vás neznal. Co vy chcete? Doktorka Jánská z kriminálky. No jestli jste pravá, proč bych neměla být pravá? Ukažte mi k tomu legitimaci. Tak fajn.
já vám něco řeknu. Tady slečna Šárka Hanáková a její roztomilý pasáček Hejský kšeftujou s falešnýma dolarama, který do republiky vozí jistý Heinz Weiner z Německa. A to vám můžu kdykoliv do protokolu potvrdit. Tak to já vám zase potvrdím, že jsi měla prsty v tom přepadení na chatě. Což? No tak to já hodím řeč o tom falešném kapitánovi z kriminálky, to by vás mělo zajít. Dámy, okamžitě opusťte podnik, nebo zavolám bezpečnost. Ale já jsem přece... To... Ven! No tak jdeme, dámy. Naschledanou. Čím víc nám lidi kvůli těm vexlákům a falešným dolarům nadávají, tím míň toho o Hejským víte. Domovní prohlídka skončila fiaskem, takže zůstal jediný Manův protokol a ten je v podstatě na nic. Tyhle dvě si vyslechněte, řeknou vám spoustu zajímavých věcí, ale rychle, dokud nevychladnou. Dneska sem přijdu ještě jednou, tak na mě určitě počkejte. Samé 50 dolarovky. Je falešná. Dneska byste si tu zmrzlinu zasloužila. Jak to zasloužila? Vždyť tu ukradenou pistoli pořád ještě nemá.
pokoj a nedá pokoj. Otravu, že jo? Částečně. Ale dá se to vydržet. Tak co se děje? Pořád myslím na to, jestli jsem... K tomu nenatrhla triko. Tak už si z toho nic nedělejte. Svoje průšvy jsme si prodělal já, prodělal si Jedrnek, třeba je ta řada na vás. Nešel byste se na dvě deci? Nešel, zítra mám zápas a v mém věku si takovýhle srandičky nemohu už dovolit. Taky jsem si všimla, že mezi těma klukama už působíte trošku chatrně. Alespoň něčím jsem vás potěšil. Zvláštní skupina. A heleďme se, pan Janáček a pan Mana už doma? Všechno uteče, pane major. Jenom vztekle. Jaký pak jste? Vy vexlujete, prodáváte falešní dolary a já vás zase za to strkám do basy. Tak proč se rozčilujete? To je pro vás, pane major. No tak to bude drahý pivo. Dvakrát pošta. Nemáme vztek, pane major, ani tak na vás, jako spíš na toho sičáka, co nám tenkrát ty dolary prodal. Král vexláků. A jestli je to? No, tak na vaše zdraví, pánové. Na zdraví. Pak my jsme nějaký odborníci, aby jsme poznali, jestli ty dolary byly pravý nebo falešný. Ale teď bubláte vzteky, ale ani u nás, ani u soudu jste nepřiznali, od koho jste ty falešní 50 dolarů koupili. A druhá věc. Stejnej svět. Dobře víte, kdo nám je asi prodal. Jo, pánové, vědět, anebo mít na Hejskýho dvě protokolární výpovědi, to je moc velký. Tak ahoj. Dneskáno, pane major. Stejně je blbé. Zaplatím. Hele, hele. Mikuláš z Bartolomějský. A bez čertu. Uctivý dobrý den, pane majore. Víte, kdy bude dobrý? Jistě, až mi prokážete, že prodávám levý paky. Správně, pane Hejčky, správně, moc správně. Thank you.
Má smůlu, že odjel. Mohli jsme mu rozbít držku. Co tím získáš? Aspoň by se mi ulevilo. Já mám jiný nápad, jak se nám uleví. Ještě něco získáme. Co získáme? Tady ti to akorát před hotelem, ty vole, budu povídat. No. Samozřejmě, že můžu sehnat lecos, ale musíš se vyžvejknout. Levoníček, já bych potřeboval pistoli. Jo, pistoli. No, tohle ovšem není moje parketa, chlapče. Ale já nemyslím na vyrábění mrtvolek, já jsem myslel jako jenom na postrašení. Jo, ona ta pistole nemusí fungovat. No, fungovat nemusí, ale nesmí to být na ní vidět, víte. Jestli dávám Romaně kopačky, tak to není proto, že si to přeješ ty, ale proto, že mě ta její blbost už unavuje. Příští týden přijede z Michova Heinz Weiner, tak se domluv s tou novou holkou z Jalty, aby jela na chatu s náma. Hele, když už si Romano pustil k vodě, tak jí přihraje aspoň tenhle kšeft. Bude to slušný balík, ne? Jo, a zlatý prstínek k tomu. Heinz je v tomhle směru pošuk a romantik. Já když s někým končím, tak je to jednou provždy. To si dobře zapamatuj, děvče. Volal vás ten váš známý z divadla. Ztratila se jim pistole. Teda nějaká rekvizita, co jenom vypadá jako pistole. No, tak to tam skočte a podívejte se na to. No to nemyslíte vážně. Přece se nebudeme zabývat takovýma banalitama. No jenom to nepodceňujte. To byste koukala, kolik loupežných přepadení bylo spácháno rekvizitama, co jako pistole jenom vypadaly. Samozřejmě. A hlavně za 30letý války, kdy se těma bambitkama mrlili po hlavě. Soud si chtěl přesvědčit, jak bude intelektuál a k tomu profesionál ve svém oboru reagovat na problémy, které každodenně s rozšatností řeší. A došel k závěru, že manželé Havranovi se vlastně... Tady ležela. Tedy, abyste mi správně rozuměla. Aby si nemuseli přiznat barvu. Aby si nemuseli říct, my si lžeme. Pojďme najít, proč si lžeme. Pojďme najít pravdu. Panu režisérovi pořád vadilo, že s tou pistolí nezacházím jako dost profesionální zabiják. Trval na tom, že na všech zkouškách musím pracovat s rekvizitou. V pauze jsem ji odložil na klavír. Byly vlastně dva rozvodoví právníci. Odskočil jsem si. A když jsem se vrátil, byla pryč. Teda, jestli tahle holka najde ten kus zbytečného železa, tak se nechám ostříhat na pankáče. Vy jste velký romantik, pane Hejsky. Nechte si ty řečičky. Mě říkají zlatník, protože tomu tak trošku rozumím. Já vám říkám, že ten náhrdelník pod 100 000 nedostane. Vy přece velice dobře víte, že nepotřebuju jenom ten jediný náhrdelník. Ano, ale od té dámy chcete koupit jenom ten platinový náhrdelník. Dáte jí 120? Podívejte se, ten turista sem vozí falešné dolary. A odváží si odtud pravé krásné české šperky. Kdybych byl vlastenec, tak ho nakopu do zadku a prodám mu nejvejš jablneckou bižuterie, což není zahozí. Ale i když nejsem vlastenec, nemohu jaksi přehlédnout, že on za ten náhrdelník dostane v Mnichově minimálně 50 000 mark. Jako takový zkušený směnárník uznáte, že vyměnit 120 000 korun za 50 000 mark, Margo, to už je tedy světový vexl. Máte pravdu. Dobře, dám 120. Takže jsme se domluvili na 150. A počkejte, to snad... 120 dostane ta dáma. Zbytek je s dovolením moje provize, pan Hejský. Snad by stačilo obvyklých 10, ne? Samozřejmě. Těch dalších 20 je za ten vlastenecký rozbor, který jsem vám tady udělal. Takže to dopoledne mohlo být v divadle celkem na 20 lidí.
A žádný z nich u nás nemá sebe menší čmouhu. Čmouha? Co to je? No, pokračujte. Vlastně není co. Dal už si nevím rady. Tak váš kolega Kotek vám rád pomůže. Aspoň si to vysvětlíte, co je to čmouha. Kotek, prosím. Nazdár, člověče, chlape, máte vy vůbec nějakou stavovskou hrdost? Myslíte, že se to dneska ještě vůbec vyskytuje? No, vy byste se divil. Vám ta moje upnípaná sestřička neřekla, co všechno musela v tom divadle vyslechnout. Vidím, že máte o chodu naší detektivní kanceláře docela slušný přehled. Nesnažte se vtipkovat a pokuste se tu divadelní bambitku hodně rychle najít, jo? Tak čau. Operativní porady se sestrou Agátou máte večer, anebo vždycky ráno? Dal jsem za ní 5 kilo a večeři. No. Takže z mojí provizí to bude 700. No tak nedostal žádných 5 kilo, žádnou večeři. Stalo vás to akorát pár minut strachu. Hele, zajímá tě jasnovidectví nebo pistole? No ne, no tak těch 700 samozřejmě dostanete. No proto, proto. Pozor. Nedotýkat se. Mečte rukavice. Už je to hodně dlouho, kamaráde, co jsem jednomu Vágusovi sehnal taky takovouhle pistolku. Jenomže on s ní mají znul po palici nějakýho dětka a nechal jí tam ležet. A fízlové tam na ní našli jenom moje otisky prstů. Já jsem měl tenkrát úžasný štěstí, protože jsem v té době kroutil dvojku za nějaký menší malér. Protože určitě by mi běhali to přepadení přišili. Hele. No jo. No a teď od té doby je ze mě myslitel. Vy jste si jistá, že během dopoledne nikdo cizí do divadla nepřišel? No, nikdo. Nikdo, pane nadporučíku. Tak vidíte. A jste si stejně jistá, že během dopoledne nikdo cizí z divadla neodešel? Jak to myslíte? Přesně tak, jak se ptám. No to odešel ten elektrikář. Jaký elektrikář? No elektrikář. Měl na sobě montérky, přes rameno měl no, tu brašnu na nářadí a když šel okolo, tak povídá, tak jsem vám ten verkl spravil a kdyby něco, tak ať mě zavolají. Kdy do divadla přišel? Jo. To je právě to. Já nevím. Byl už tady někdy předtím? Ani se nepamatuju. Asi ne. Teda takovej podraz bych od tebe nečekala. To si vymyslel hejsky, já ho k ničemu nenavádím. Tak to vykládej holubom a ne mě. A tomu ješitnímu Vexlákovi věřit, ať si trhne levou zadnu. Přibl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 
prádlo žádného cizího elektrikáře neobjednávalo. A že ten Vergl ten den nikdo nespravoval. Náš ředitel mi vynadal až hamba povídat. Ale já opravdu nevím, jak mi tam ten chlap mohl vlíst. To jsem se snad musela zrovna otočit zády, nebo já nevím. Podívejte se na tyhle fotky. Možná ho poznáte. Tepak, tenhle ne. Tenhle taky. To spíš tenhle. Ten spíš. To už taky ne. No. Ale tenhle, ten je na něj. A tenhle taky. Ačkoliv. Pane poručíku, to je těžký. V mým věku už mi všichni chlapi připadají stejný, jeden jako druhý. To je Denis. My jsme se viděli v Jaltě, ne? Uh-huh. Tak hele,
Příští týden přijede můj dobrý kamarád z Míchova. Všichni pojedeme ke mně na chvíli. Je to asi 50 kilometrů od Prahy. Ne jak dlouho? A co to hodí dívence, která kromě jinýho mluví taky perfektně německy? Nebyla to asi náhoda, že dala stranou fotky právě Vanička a Frantála. Každý z nich to mohl udělat. Major Drnek? Přijde asi za hodinu. No jo. Co pak to tady máme? Děláme tu ukradenou pistoli. Jakou ukradenou pistoli? To je taková neškodná divadelní rekvizita. Cože? Neškodná divadelní rekvizita. A tím se opravdu zabýváte v pracovní době? Tak oni se zabývají neškodnou divadelní rekvizitou. Já jsem myslel, že se u nás zaučujete na kriminalistku. A ne na divadelní rekvizitářku. S tou kabelou přes rameno vám ukradla dvě velký kafe. Má jedný kabele. Pojďte laskavě se mnou do kanceláře, se už tam. Proč s váma měla chodit, člověče? Dobře. V tom případě zavoláme bezpečnost. Hejský je jeden z největších vecláků v Praze. A kromě toho je jedním z hlavních obstarávatelů válečných dolarů. Ale major Drnek se klidně piplá s divadelní rekvizitou, že? Přece ty falešný dolary musel dostávat od nějakého cizince. Od rána do večera vysedává po interhotelech a povídá si s každým cizincem, který se posadí v hale. Doufám, že mi nechceš tvrdit, že takovej vexlák je pro tebe nepolapitelný. Co to je za vylízanou makovici? Ona je v podmínce a ukradne v samoobsluze kafe. Kdyby udělala klenotnictví, no prosím, ale kafe za pár korun? A to pokud vím, kafe vůbec nepije. Takhle vadnýho živočicha jsem snad v životě ještě neviděl. Seže někoho jinýho. Ale musí to být blondýna, turista. Jiný šlapky nesnáší. Vám asi jméno Vaníček nic neříká, když jste bartolomějský nová, co? Nová nebo stará, číst umím, milej pane Vaníčku. Kartu máte jako recidivista hezky popsanou. No právě. Ale je tam taky záznam o tom, že já jsem měl někdy v životě co dělat se zbraněma. Není. Tak proč já bych v nějakým divadle krat pistoli? A co když vám řeknu, že vás v tom divadle viděli? Jo, tak budu moc vědavý na to, kdo mě tam mohl vidět, když já jsem v divadle ještě v životě nebyl. Viděl vás Vrátný. Ale dejte prosím vás pokoj, jaký Vrátný, když tam jsou jenom dvě žence.
Tady si ho při sobotě podáme. No, jenom jestli přijede. Jezdí na chatu každý pátek, proč by nepřijel tentokrát? V tom divadle jste nebyl. A přitom víte, že tam není vrátný, ale dvě ženské. Ano, tak dneska jsou ženský všude, tak mě napadlo, že v tom divadle to bude stejný. Komu jste tu pistoli prodal? O žádný pistoli nevím. Buďte tak laskav, postavte se. Prosím. Znáte ho? Nemá ty montérky a tu brašnu. To si ho v těch... Nedá pokoj. Otravu, že jo? Částečně. Ale dá se to vydržet. Tak co se děje? Pořád myslím na to, jestli jsem... K tomu nenatrhla triko. Tak už si z toho nic nedělejte. Svoje průšvy jsme si prodělal já, prodělal si Jedrnek. Třeba je ta řada na vás. Nešel byste se na dvě deci? Nešel, zítra mám zápas a v mém věku si takovýhle srandičky nemohu už dovolit. Taky jsem si všimla, že mezi těma klukama už působíte trošku chatrně. Alespoň něčím jsem vás potěšil. Zvláštní skupina. A heleďme se, pan Janáček a pan Mana už doma? Všechno uteče, pane major. Jenom vztekle. Jaký pak jste? Vy vexlujete, prodáváte falešní dolary a já vás zase za to strkám do basy. Tak proč se rozčilujete? To je pro vás, pane major. No tak to bude drahý pivo. Dvakrát pošta. Nemáme vztek, pane major, ani tak na vás, jako spíš na toho Sičáka, co nám tenkrát ty dolary prodal. Král vexláků. A jestli je to? No, tak na vaše zdraví, pánu. Na zdraví. Pak my jsme nějaký odborníci, aby jsme poznali, jestli ty dolary byly pravý nebo falešný. Ale teď bubláte vzteky, ale ani u nás, ani u soudu jste nepřiznali, od koho jste ty falešní 50 dolarů vykoupili. A druhá věc. Stejnej svět. Dobře víte, kdo nám je asi prodal. Jo, pánové, vědět.
anebo mít na Hejskýho dvě protokolární výpovědi, to je moc velký. Tak ahoj. Dneskáno, pane moje. Stejně je blbé. Zaplatím. Hele, hele. Mikuláš z Bartolomějský. A bez čertu. Uctivý dobrý den, pane majore. Víte, kdy bude dobrý? Jistě, až mi prokážete, že prodávám levý paky. Správně, pane Hejčky, správně, moc správně. Má smůlu, že odjel. Mohli jsme mu rozbít držku. Co tím získáš? Aspoň by se mi ulevilo. Já mám jiný nápad, jak se nám uleví. Ještě něco získáme. Co získáme? Tady ti to akorát před hotelem, ty vole, budu povídat. No. Samozřejmě, že můžu sehnat lecos, ale musíš se vyžvejknout. Levoníček, já bych potřeboval pistoli. Jo, pistoli. No, tohle ovšem není moje parketa, chlapče. Ale já nemyslím na vyrábění mrtvolek, já jsem myslel jako jenom na postrašení. Jo, ona ta pistole nemusí fungovat. No, fungovat nemusí. Ale nesmí to být na ní vidět, víte. Jestli dávám Romaně kopačky, tak to není proto, že si to přeješ ty, ale proto, že mě ta její blbost už unavuje. Příští týden přijede z Michova Heinz Weiner, tak se domluv s tou novou holkou z Jalty, aby jela na chatu s náma. Hele, když už si Romano pustil k vodě, tak jí přihraje aspoň tenhle kšeft. Bude to slušný balík, ne? Jo, a zlatý prstínek k tomu. Heinz je v tomhle směru pošuka romantik. Já když s někým končím, tak je to jednou provždy. To si dobře zapamatuj, děvče. Volal vás ten váš známý z divadla. Ztratila jsem pistole. Teda nějaká rekvizita, co jenom vypadá jako pistole. No, tak potom skočte a podívejte se na to. No to nemyslíte vážně. Přece se nebudeme zabývat takovýma banalitama. No jenom to nepodceňujte. To byste koukala, kolik loupežných přepadení bylo spácháno rekvizitama, co jako pistole jenom vypadaly. Samozřejmě. A hlavně za 30letý války, kdy se těma bambitkama mrlili po hlavě. Soud si chtěl přesvědčit, že bude intelektuál a k tomu profesionál ve svém oboru reagovat na problémy, které každodenně s rozšafností řeší. A došel k závěru, že manželé Havranovi se vlastně nechtějí rozvést. Jenom tedy, pokud, abyste mi správně rozuměla. Aby si nemuseli přiznat barvu. Aby si nemuseli říct, my si lžeme. Pojďme najít, proč si lžeme. Pojďme najít pravdu. Panu režisérovi pořád vadilo, že s tou pistolí nezacházím jako dost profesionální zabiják. Tak ticho. Trval na tom, že na všech zkouškách musím pracovat s rekvizitou. V pauze jsem jí odložil na klavír. Byly vlastně dva rozvodoví právníci. Odskočil jsem si. A když jsem se vrátil, byla pryč. Teda, jestli tahle holka najde ten kus zbytečného železa, tak se nechám ostříhat na pankáče.
to udělala komedie, no a de facto se vám potom... Vy jste velký romantik, pane Hejsku. Nechte si ty řečičky. Mně říkají Zlatník, protože tomu tak trošku rozumím. Já vám říkám, že ten náhrdelník pod 100 000 nedostane. Vy přece velice dobře víte, že nepotřebuju jenom ten jediný náhrdelník. Ano, ale od té dámy chcete koupit jenom ten platinový náhrdelník. Dáte jí 120? Podívejte se, ten turista sem vozí falešné dolary. A odváží si odtud pravé krásné české šperky. Kdybych byl vlastenec, tak ho nakopu do zadku a prodám mu nejvejš jablneckou bižuterie, což není k zahození. Ale i když nejsem vlastenec, nemohu jaksi přehlédnout, že on za ten náhrdelník dostane v Mnichově minimálně 50 000 mark. Jako takový zkušený směnárník uznáte, že vyměnit 120 000 korun za 50 000 mark v Hargot, to už je tedy světový vexl. Máte pravdu. Dobře, dám 120. Takže jsme se domluvili na 150. A počkejte, to snad... 120 dostane ta dáma. Zbytek je s dovolením moje provize, pan Hejský. Snad by stačilo obvyklých 10, ne? Samozřejmě. Těch dalších 20 je za ten vlastenecký rozbor, který jsem vám tady udělal. Takže to dopoledne mohlo být v divadle celkem na 20 lidí. A žádný z nich u nás nemá sebe menší čmouhu. Čmouha? Co to je? A pokračujte. Vlastně není co. Dal už si nevím rady. Tak váš kolega Kotek vám rád pomůže. Aspoň si to vysvětlíte, co je to čmouha. Kotek, prosím. Nazdár, člověče, chlape, máte vy vůbec nějakou stavovskou hrdost? Myslíte, že se to dneska ještě vůbec vyskytuje? No, vy byste se divil. Vám ta moje ukní paná sestřička neřekla, co všechno musela v tom divadle vyslechnout. Vidím, že máte o chodu naší detektivní kanceláře docela slušný přehled. Nesnažte se vtipkovat a pokuste se tu divadelní bambitku hodně rychle najít, jo? Tak čau. Operativní porady se sestrou Agátou máte večer, anebo vždycky ráno? Dal jsem za ní 5 kilo a večeři. No. Takže z mojí provizí to bude 700. No tak nedostal žádných 5 kilo, žádnou večeři. Stalo vás to akorát pár minut strachu. Hele, zajímá tě jasnovidectví nebo pistole? No ne, no tak těch 700 samozřejmě dostanete. No proto, proto. Nedotýkat se. Mečte rukavice. Už je to hodně dlouho, kamaráde, co jsem jednomu Vágusovi sehnal taky takovouhle pistolku. Jenomže on s ní majznul po palici nějakýho dětka a nechal jí tam ležet. A fízlové tam na ní našli jenom moje otisky prstů. Já jsem měl tenkrát úžasný štěstí, protože jsem v té době kroutil dvojku za nějaký menší malér. Protože určitě by mi bývali to přepadení přišli. Hele. No jo. No a teď od té doby je ze mě myslitel. Vy jste si jistá, že během dopoledne nikdo cizí do divadla nepřišel? No nikdo. Nikdo, pane nadporučíku. Tak vidíte. A jste si stejně jistá, že během dopoledne nikdo cizí z divadla neodešel? Jak to myslíte? Přesně tak, jak se ptám. No to odešel ten elektrikář. Jaký elektrikář? No elektrikář. Měl na sobě montérky, přes rameno měl tu brašnu na nářadí a když šel okolo, tak povídá: tak jsem vám ten verkl spravil a kdyby něco, tak ať mě zavolají. Kdy do divadla přišel? Jo. To je právě to. Já nevím. Byl už tady někdy předtím? Ani se nepamatuju. Asi ne. Teda takovej podraz bych od tebe nečekala. Co si vymyslel Hejsky, já ho k ničemu nenavádím. K
to vykládej holubom a ne mně. A tomu ješitnímu vexlákovi vyřiď, ať si trhne levou zadní. Přiblblí. Teď už víte, že divadlo žádného cizího elektrikáře neobjednávalo. A že ten Vergl ten den nikdo nespravoval. Náš ředitel mi vynadal, až hamba povídat. Ale já opravdu nevím, jak mi tam ten chlap mohl vlíst. To jsem se snad musela zrovna otočit zády, nebo já nevím. Podívejte se na tyhle fotky. Možná ho poznáte. Tepak, tenhle ne. Tenhle taky. To spíš tenhle. Ten spíš. To už taky ne. No. Ale tenhle. Ten je na něj. A tenhle taky. Ačkoliv. Pane poručíku, to je těžký. V mým věku už mi všichni chlapi připadají stejný, jeden jako druhý.